Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou u, prázdný čtverec. Podíváme se nejdříve na zadání prvního cvičení. Přečteme společně. Napíš písmeno u, u, u. Ano, budete psát oba dva způsoby psaní dlouhého u jak s čárkou, tak s kroužkem. Pojďme se na to podívat a požádat Agátu, jak se píše písmeno U. Kde začínáme? Začínáme nahoře a pozor, od spoda nahoru je to U stejně široké. Takže od druhé pomocné linky dodržujeme mezery, a U je od spoda až nahoru stejně široké písmeno. Tak, druhý řádek, dlouhé U s čárkou. Ano, ta čárka směřuje do prostřed toho U. Ano, a s kroužkem, jako kdyby nám ten kroužek padal do toho U. Tak tady je ukázka. Vy si vezměte nejdříve pastelku a střídejte je, nacvičte si to tady na tom U, potom se puste do jednoho řádku, do řádku krátkého U a do řádku dlouhého U pozor na ty čárky a na kroužky. Tak a dost povídání, jdeme do práce. Prosím, přerušte si video toto cvičení napište a potom se ještě podíváme a můžete porovnat řešení, tak dejte se do toho. Děkuji. Tak, podíváme se na to řešení. Já si myslím, že se vám dařilo úplně stejně. Pokud se vám něco nepodařilo, nic jste negumovali, Možná, že jste to třeba dali do závorky a dál jste pokračovali. Učíte se to. Takže v prvním řádku krátké U, v druhém řádku dlouhé U, čárky pěkně od a kroužky pěkně padají do toho umyvadla. No a co na závěr? No když už umíte takhle krásně napsat U, mohli byste si vytvořit vlastní myšlenkovou mapu k písmenu U. Dejte se do toho.